OK, takže já zdravím všechny očičné druhy, tady je Vedry a vítám vás u dalšího videa z Cat Goes Fishing. Díky za úžasnou podporu předchozího videa, za všechny lajky a komentáře. A vrhneme se do hry. Máme tady hned za začátku nový quest a máme chytit jednou spotra. A já si teďko nejsem jistý, spotr zní jako malá rybka a možná už jsme ho minimálně viděli, možná i chytili, podíváme se. Ne, není tady, OK. Takže máme stále co chytat, máme stále jak progresovat, posledně jsme chytili konečně toho bombata z propadenýho, to je, co to sakra, co to je za obrázek, on tam je ukázaný jak v té formě se zavřenou držkou, tak s otevřenou, no zajímavý. Každopádně, asi tady teďko na pevnině nemusíme nic dělat, možná bychom, já si nejsem jistý, jestli toho explorera si chceme nechávat, nebo jestli jít do něčeho jiného. Já si myslím, že ten explorer bude fajn, protože v těch kejvkách jsme určitě neprošli ještě všechno. Každopádně určitě budeme muset muset trošku pozměnit ty enchanty, co máme, teda enchanty, upgrady na rodku. Tak, ale zkusíme, teďko si najdeme si nějaký bait. Paráda, to by mohlo teoreticky stačit a musíme trochu změnit teda ty upgrady. Máme tady určitě navíc bombstack, to třeba si myslím, že nepotřebujeme. Nám bude stačit jedna bomba, aby jsme se dostali dolů a místo toho si můžeme dát... Co já jsem tam měl? Scouting nepotřebujeme? Jo, tam tady skáče nějaká kecví. Flick, můžeme zkusit flick, protože... jo, můžeme si koupit ten flick, protože když půjdeme do těch jeskyní, tak se určitě bude hodit. Gouge Diving Lure a Sinker je v pohodě. Stealth Bait taky nepotřebujeme, možná nám... Jo, Scouting určitě nepotřebujeme, protože ten jsme potřebovali kvůli té perle, že Scouting nepotřebujeme. Místo toho, já teďko si nejsem jistý, jestli se ten Sinker stakuje. Maximum Depth Increases with Rod Level. Já nevím, co je jakoby Rod Level, jestli to je level tady toho, nebo... To nevím. Určitě se můžeme pořídit zpátky ještě diving lure, já opravdu s tady tím nevím, no, zjistíme, nebo vyzkoušíme a zjistíme. Crankbait tam doufám teda mám. Mám tam crankbait, improved crank, já tam mám crankbait. Tak můžeme, nebo necháme to takhle, lidi, uvidíme, ok, necháme to takhle, koupíme si světýlko a jdeme dolů. Oni určitě samozřejmě nějaký rybky budou i tady na povrchu, co jsme ještě nechytili, tím jsem si docela jistý, o, tam byl Nemo. Teda, já bych mu neměl říkat Nemo, on má nějaký to svoje správné jméno, že jo. A tady je Moga, Mogu ani chytat nechci, tak a už jsme tady dole. Vy jste ty mrchy, který jsem už chytal, ty byly celkem levný, co seš ty zač? Tebe jsem, já mám pocit, že to jsem už chytil, ne, tebe Reynoka taky nechce, o ne. God damn it, holky, nemůžete mi udělat ten průchod do té jeskyně jednodušší, sakra. Ale tady je Reynok, on je tady zase? Že bych zase ebiznul pro 400 litrů, ba ne, nepotřebuju to lidi, nepotřebuju. 400 litrů je spousta peněz, ale prostě proč, já fakt, yes, jizři, pánové, nechte mě bejt, tak jo, Carver 2100, tak ty jsi mi úplně k ničemu. Musíme jít po něčem, co jsme ještě nechytili, já si myslím, že jsme měli chytit tu Ino. To je asi možná to, co bychom měli zkusit teďko, a já už jsem opět zapomněl, wow, chytrej Vedry, už jsem opět zapomněl, kde ta Ino je, jestli je to large nebo small, nebo... Jo, samozřejmě, že je to v té třetí kategorii, je to small, ano. Výborně. Tady někde, jo, Ino. Tady ta malá s takovým tím vředem dole, ok, podíváme se po ní, já si myslím, že... Není tam náhodou napsaný, že je na těch korálových útesech, já se omlouvám, že to takhle prodlužu a nejsem ve vodě vůbec, ale... Žije na korálovém útesu, tak se podíváme, tam měla být úplně tam na konci, ježišmarja. Jsou jiný skokaní tohle. Jak teď na olympiádě, teda na olympiádě na, no to je jedno. A začíná noc, ok, takže noc nám dává určitě spoustu nových možností pro chytání, ne. Bože, já tuhle čepici neprodám lidi, já se fakt omlouvám, asi mě to budete nenávidět. A baby scissor, pojď sem. Co jste, jo, vás známe. Baby scissor 4200, no jsi sexy brácho, ale... Jo, počkej, tebe sourfishko, pojď sem. A výborně. A co to tamhle plave? Viděli jste to lidi, viděli jste to? Tohle půjdem, oh, to jsou jenom staknutý ty rybky, že jo? Jo, jasně. Ok, tak se jdeme podívat, jestli tady bude něco novýho. Ježišmarja, to je jak byly kostěny nějaký divný, jo, tebe už jsem chytal, tebe nechci ani vidět, ty jsi pěkná mrcha. Zatím to vypadá, že tady není úplně nic novýho. Já teda si bojím, abych nebyl zmatený, Kšáholky, oni teprve všechny tahle ta se chytá, no, prasklo mi to, jasně, prasklo mi to. Já si myslím, že mám málo gaučů.
ne gauču. Dáme pryč jeden stealth bait a dáme si tam, jasně, máme totiž jenom jeden gauč. Kam si potom sedneme, že jo? To je jasný. A možná nepotřebujeme dvakrát diving lure, možná si vezmeme ještě další gauč, protože ono jako přece jenom ta guma se přetrhne lehce a prostě potom je to průšvih, že jo, protože přijdete o všechno, co jste měli. A jo, a 18 let je v prdeli. Teda, co jsem nechtěl říct. Může přestat proboha to tady blikat. Tak, ale musíme se podívat, jestli tady náhodou není ta Ino někde. Okej, tohle není ona. Nežerte mi prosím moji, no tak ryb. No ale ona se to mohla sama, ona se bránila. Já jsem si ji snažil vytáhnout nahoru, to je Pink Kisser. Oh, tady je drahej. God damn it. No tak hodíme ho zpátky, že jo, to je small fish, takže na tom prakticky nezáleží. Vlastně záleží, na small fishu se chytají medium ryby. Upsíš. Vidíte tady někde lidi, já se nemůžu pomoct, ale tady prostě Ino nevidím. O můj bože, ty blesky jsou tak otravný. O počkej, tohle je ona, ne? Tohle je ona, ta hnědá. Oh god damn it. Mám pocit, že ta hnědá je ona, protože to mi přijde čela 6,5 tisíce ukousnu. Tyhle ty jsou strašně drahý, ale já mám pocit, že by se nerespawnovali nebo něco. Já jsem si měl koupit bombu, abych tam vyhnal ty lionfishy, který mi to furt ožírají, protože... Ječkej, hele, jo, tady je, no pod... Proboha, ne, bože, přestat to tady blikat, já opravdu... Proč pokaždý, když je noc, tak musí zároveň i bejt i bleskovito, nebo jak se tomu počasí říká? Ne, oni se tam prostě chráněj. Pardon, to byla... Oh, já jí mám! To je ona! Easy. Já jsem samozřejmě křičel, protože jsem věděl, že se mi to povede. Uuu, 12 tisíc, ej, je to tam. Takže Ino je tam, teď potřebujeme Spotra a Cave Sharka. Já se chci podívat samozřejmě do těch jeskyň po tom Cave Sharkovi, protože ještě jsme ho neobjevili. Ale, aby jsme ho objevili, tak potřebujeme mít něco, na co ho chytat. Tak co máme tady? Co seš ty, to je Nightfish. Tak, tebe potřebuju, ty seš obyčejňák ryba. Hodím tě dolů, chlapče, a budeš mi sloužit jako skautící nám. Oh, hele, pojď sem. Počkej, ty si, ne, to je ta ryba, co se na nic nikdy nechytne, no tak ty si trhni. To by nemám zájem, teď tady něco máme, jo, to je ta svítící. No opravdu, jak tady jsou ty blesky, tak tady není vůbec nic vidět. No teď sem přijde ten, koukejte se, Noctis a bude mě buzerovat. Si trhni, chlapče, to si trhni teda. Já jsem mu uplaval. Ty jo, 17,5 tisíce, no já ji tam asi zpátky hodím, jako já. Já nad tím přemýšlím, já opravdu nevím, jestli si ji nechat, já nemám to zapotřebí, já opravdu nemám na co šetřit. Jo, a my bychom mohli teďko, jasně lidi, my musíme jít zpátky, prodáme ji a teďko na tu noc si vezmeme tu noční loďku, kterou jsme si koupili, ať ji taky vyzkoušíme. Nevím, jestli se nějak dostane dál nebo něco, jestli v něco extra, ale zároveň si stejně potřebujeme jakoby doplavat pro nový quest, takže to, ty questy mi dávají dobrý levely, takže... Prodat, nový quest, chytit jednoho svolera, já nevím, jak se to čte, ale už tam mohli spíš to. Tak a máme dark boat, tak a teď koupíme světílko a jak dlouho mi vydrží? 2,59 a ta vteřina trvá dvakrát díl, takže to máme reálně na 6 minut. Ale teda lidi, musím říct, že jsem fakt reálně naštvaný, protože to, co tady jako, počkej, já potřebuji, abys to někdo se třeba ty, pojď, grampre, sežer to. Tak, já potřebuji nějakou malou rybičku. Holky, tak, pojďte, ježiš, jak svítí, ne? A tamhle je nějaký velký klobouk, jakože velký. Já možná si s tou bulbfishou počkám. Samozřejmě tam hodím zpátky, jo, ale... Počkej, no, tak tebe, dobře, tak já tě taky vytáhnu. Fajn, koupíme si bombičku, stejně budeme potřebovat jít dolů. A teď se chci podívat, co je ten klobouk zač tady. A to je ten repairovací, tak ten není zase tak velký. Okej, vzhůru do hlubin. To zní dost divně, když to takhle řeknu z hůru do hlubin, ale myslím to vážně. Tak a jdem se podívat lidi, jestli tady najdeme Cave Sharka konečně. Tak ty na to ani nemyslí. A mě by taky zajímalo, jestli tady v noci jsou jiný ryby. Asi by neměly být teoreticky, protože... Jakože proč by tady v noci byly jiný ryby, když je tady pořád tma? Tak vy jste nový, ne? Tohle jsou možná nový rybky. Já se lidi nejsem jistý, ale já mám pocit, že tohle to jsou nový ryby. Tuhle tu žlutou jsem tady ještě neviděl. A dobrý je, že teď, když se mi to zasekne, tak já můžu zmáčknout kontrol. A koukejte. Ne, to jde jenom jednou. Já počkám kontrol, to fungovalo jednou. No, opravdu teď už to nejde.
Oh, tak to je zklamání. Prask. Seš volná, buď volná, buď šťastná. Podíváme se, co to je za novou rybku. Ježíš, to trvá zase jenom, já dám kafe, než se to vyroluje nahoru. Pěkně preso s mlíkem. Miluju to. Já jsem prodal totiž ten enchant na to rychlý navíjení a trvá to s tím strašně dlouho. Tak a podíváme se, jestli jsme teď tady tím objevili nějakou novou rybku, protože já mám pocit, že bychom měli. Spotter tohle nebyl spotter, tohle coin to taky nebyla. Swaller, Santu, to byl Gorbon možná, nebo ne? Nebo Luifin? Ježišmarja, to jsou názvy jak nějaký kuchaři a možná ani nebyla large, možná byla medium. Ne, nebyla medium. Medium máme všechny rybky. Vy si trhněte, holky. Tak, dejte mi nějakou střední rybku, prosím, pěkně. Ježišmarja. No, já vidím zase velký kulový, ale máme rybu, to je progres, lidi. Tak, tebe tam hodím, potřebuji nějakou střední. Pojď sem. Ty víš, že to chceš, teď to svítí. Dej si ňamku, ňamka. Dej si ňamku. Oh, můj bože, tak si třeba trhni. Lidi, tohle je fakt příšerný s těma rybama. Oni jsou tak vybíraví. No pojď sem, ty pojď sem. Ježiši Kriste, mustard fiško. Proč přede mnou všichni utíkají, no, hurá. Taky bylo na čase. Tak, máme medium bait, tak koupíme nový světlo, nepotřebujeme ani nový světlo. Tak a uvidíme, jestli potom půjde Noctis, protože jestli jo, tak hned samozřejmě máme na něj bombu. Takže je to pohoda. Jsem měl přestat používat to je to pohoda, co? To samotný štve. A jdeme si musit najít toho Cave Sharka už konečně, akorát já mám takový nebezpečný pocit, že on tady nebude. Ne, nedělej to, nezabíjej se. O, tak fajn. Tvoje volba, hele, já ti do toho kesat nebudu. Uvidíme, kudy se dá dostat hloubš do těch jeskyní. Uvidíme, jestli to je tady nalevo, jako možná to je napravo, já opravdu nevím, já jsem amatér, co se týče průzkumu jeskyní. Ale jsem samozřejmě expert, co se týče žraloků, samozřejmě když vidím žraloka, tak ho poznám. Tady to vypadá úplně prázdně, tamhle nahoře jsou, to jsou mám prostě ty rybky, co mi utekly, a tady to je strašně obrovský. Jakože, a tady to vede dolů, když to vede dolů, tak je to dobrý, ale tady je samozřejmě ten problém, že mě se to na nějaký hranici zastaví. Tady dělá Reynok, a tady se mi to zastaví a dál to nejde prostě. Tak já se bojím, že tady to bude přesně ta úroveň, kde bude ten žralok a možná na žraloka můžete až s vysokým levelem, tyjo, já jakože fakt mám takový špatný podezření, že já budu muset hodně grindit. Zkusíme tady ještě, žiž, co? O, on už začíná den, oni byli schovaný tady v jeskyních, nazdar, to mi posledně dělala pěkný potíže, tak děkuju. A odkaď to vyplavávají, to jsou jako, oni prostě jdou přes zeď, vidíte, takový čítři, ne? Tady čítujou zdi. Já vůbec nevím, kde toho Cave Sharka mám hledat. Fakt bych jako ho chtěl a... Tak to vypadá strašně nebezpečně na to, jak je levná. A možná mám pocit, že za ty bonefishe taky zvýšily prachy. A to je konec jeskyní tohle. Vlastně doleva jsme je prohledali celý, ne lidi, ten žralok musí být tam vpravo. Ještě, dobře, aby se neřeklo, jo, tak já je projedu celý. Wow! OK, našli jsme ho, kluka ušatýho. O, je, přišli jsme ho bejt. Ups. OK, takže je k němu dost složitá cesta. Ale víme, na jaký je úrovni, to je hlavní. A musí, on je úplně zalezlej, ty krásu, tak ten je docela obrovský, jo. Ten je docela obrovský. Už jsme ho ale objevili. A počkej, proč tady není? On se mi tady nenačetl. OK, že musíme přijít na to, jak ho chytit. To je úkol číslo jedna teďko. No asi to bude opět na live bait. Trošku mě fakt štve, že se mi nenačetl v tom, jak to říct, fishdexu. Protože potom bych měl tu jistotu, že můžu se od něčeho odrazit. Ale jdeme to zkusit, lidi. Koupíme bombu, koupíme hook, koupíme světýlko. A jo, jdeme to zkusit, jdeme k němu dolů proplavat, no tohle bylo trochu moc rychlý na můj vkus, teda to vybuchnutí bomby.
A zkusíme tam dole najít nějakou medium rybku, kterou k němu natáhneme a jo, uvidíme, třeba to bude fungovat. Třeba to bude fungovat, třeba, nebo já nevím, možná bychom mohli vzít i large rybku, nebo on nechce large ryby, já se to už opravdu nepamatuju. Musíme ho prvně lokalizovat, ok, to bude složitý quest. A on je možná tady hned, že jo? Možná hned tady nalevo pod těma mrškama, já nevím, jak je možné, že jsem sem nikdy nejel. Jo, je tam, kluk jeden už a tady. Možná by šel na tuhle bonefishu. Koupil jsem ten hook nebo ne? Já se teďko bojím, že jsem ho nekoupil. Vidíte ho tam někde? Uvidíme, zkusíme vzít tuhle. Zkusíme to. Ale já mám pocit, že tohle je moc velká, že on po týhle nepůjde. A hlavně tahle ta kravka jde nahoru. Která ryba jde nahoru? No, pojď dolů. Tak je hodná. Ježiš, ne, ale ne. Ne doprava! Špatný směr! Doleva, tak a pojď dolů. Ne, tak tahle tahá prostě univerzálně doprava. Ok, to je špatný. Možná bychom mohli chytit nějakou už na povrchu. Možná bychom mohli chytit nějakou třeba mustard fish nebo něco takového. S těma je to celkem jednoduchý. Já ani nevím, jestli se chci o tuhle snažit, protože já si uvědomuju, že za ní jsou asi 3000 nebo kolik. Já stojíme to za to? Asi je to takový osobní a za druhý aspoň vím, že mi tam potom nebude dělat chaos, až budu chytat toho žraloka, že jo. Ok, takže tu rybu si musíme sehnat už někde nahoře. Pojď. Aha, 26 tisíc, tak jo. Tak dobře. Tak fajn, no. Jo, tak tomu se úplně nebráním, že jo. To mi úplně jako nevadí. Tak, ale máme tebe. Takže opět, koupíme bombu, koupíme hook, zkusíme se dostat nějak rozumně dolů. No to bylo skvělý. Já tam totiž nemám tu protekci toho... Ježiš, ne! Aha, já mám mova? Jak to, že mám mova? Může, co? Já jsem měl ten hook a já jsem myslel, že... Ne, to je Tiger Shark, a jo, to je Tiger Shark, to není mo. A tak jo, tak dobře, velká ryba jako velká ryba. To je možná jakoby vizuálně největší ryba, když nad tím přemýšlím. Nebo moga je větší? Ne, když koukám tam vlevo dole, vidím mogu na tý. Já si pamatuju, jak tenkrát jsem to strašně prožíval v té epizodě, když jsem poprvé chytal Tiger Shark, to pro mě byla úplně endgame ryba, jo, a prostě teďko takový plebík, ne, který se tady omylem chytnul, který je chytit na obyčejný bait, ale furt je to huge fish. A docela jako se brání na to, že mám třikrát gauč. A už jde, no pojď chlapče. Ne, nedělej scény, Ježíš Maria, jsi jak hysterická ex-přítelkyně, která právě zjistila, že jí při rozchodu nedám svoje BMW, který nemám, ale určitě by to dělal, kdybych měl ex-přítelkyni, která, to je jedno, já nevím, prostě mi to přišlo jako dobrý přirovnání. 85 tisíc a docela solidní XP, OK, jde to vůbec hodit, jde, jsem docela překvapen, že to ta loďka utáhne. 111 tisíc hodnota, fajn. OK, musím říct, že jsem spokojený, protože se mi to vrátilo, ten hook. O, pafíček. Kolik je za pafa, 1600, zajímavý, velmi zajímavý. Tak, potřebuji na to chytit nějakou střední rybku, třeba tebe. Ale no tak, pánové, neutíkejte, nebuďte srabáci. Ježmarja, co dělají? Oni vždycky byli strašně agresivní a teďka jsou úplný srabáci, tak. Světlo, hook, bomba a jdeme do hlubin. Do hlubin moře. Možná jsem ani nemusel tu bombu kupovat, že jo? Teď na tím přemýšlím, on to vlastně nedá smysl. Počkej, tady je ten, počkej, bouchni to? Bouchni mi to? Tak, hodná holka. Ne! God damn it! Ještě, že mi hraje ta uklidňující hudba, jinak by byl naštvaný. Potřeboval jsem nějakou střední. Ne školu, rybu. Tak, děkuju. Pojď sem. Takže, ne! Ne! OK, paráda. Uf, to se mi ulevilo, že jsem stihnul ujet. Bomba, hook a jdeme zase dolů. Já nevím, proč jsem zase koupil tu bombu. Ale asi kvůli tyhle sourfishce. Pojď sem. Piu, dej si do nosu. Tak a já nevím, jestli se to mám komplikovat. Možná si vezmeme tuhle. Ona je fakt jednoduchá. A ona mi to nedokáže pořádně stáhnout dolů. Pojď, dělej, snaž se. No, to je jedno, to je ono, ty, oh. Aha, já mám, počkej, ale to je velká. To já nevím, jestli bude na toho žraloka fungovat. No, uvidíme, zkusíme to. To je, ona totiž je strašně jednoduchá, tohle. Já už vím, proč jsem jí chtěl. Ona je fakt úplně nejjednodušší ryba ever. Tak jdeme za žraldou, jdeme to zkusit, jestli ho dostaneme. Žraldíku, nesu ti večeři. Hele, Stalker mu to tam už vyspoileroval. Tak co, žraldo, budeš to chtít? Cože? Ty nevděčný hové dopruhovaný! Tohle ti nestačí jako svačina? Tak si třeba naser.
On prostě žere malý rybky, srap jeden. Zakempenej v kejvce a počká si, až mu přinesete nějakýho malýho... No to je jedno, prostě jsem naštvaný, OK? Prostě jsem naštvaný. Tohle se nemělo sakra stát. Možná, ne, určitě je to tím, že je to velká ryba. No tak jdem vytáhnout. On je to, tohle to je takový tupec prostě, který mu to je jedno, který prostě... To je nihilista. Ten prostě v momentě, kdy ho chytnete, tak řekne, whatever, stejně jsem chtěl umřít, tak pojď, hukni mě, dělej, udělej to, do it you pussy a prostě tak no. Jo, s tímhle se nedá nic dělat, já jenom doufám, že mě tady nepřepadne nějaký scissorovatej. Tak pojď nahoru, jak on se jmenuje, Trumble, no, tak díky Trumble, tak jdeme to znova zkusit, lov na žeraloka pokračuje. Tak ty sem pojď, tyhle jsou strašně drahý, jakože fakt hodně na to, jak jsou malý. Tank fin, no tak, zase tak drahý nejsou, ok, ale v mojí hlavě byly. A to je hlavní. To co, WTF? Proč se mě ty ryby tak bojej? Ok, další pokus, hook, světlo, a jdeme dolů. Jdeme do hlubin, potřebujeme zase nějakou jednoduchou rybu. Která jde prostě agresivně, ne, potřebuji baby scissora, ve svém životě, ani masterfish teďko, ta nebyla moc dobrá. Počkej, stalker by byl fajn, ale stalkera nechci taky. Musíme se vybrat něco rozumného. A to prdele práce, já fakt nesnáším tuhletu hru. Luminu bych si vzal, Luminu by určitě žral. To je jedno lidi, já jsem fakt na ty vtipy špatný. To je přesně důvod, proč jsem youtuber, že jo, samozřejmě. Tak co tady čeká na hladině? Aha, to je moje loď. Aha, to je jasně, tam je ten. Dobře, takže znova hook, light a jdeme dolů. Já ani nevím, proč kupuju to světlo, já mám speciální tu loďku, která jako díky který by vám to mělo vydržet díl. Tak a potřebujeme luminu, ok? Já nevím proč, ale prostě mám pocit, že s luminou by to mohlo vyjít. Akorát ji musíme teďko najít, oni jsou tady tak různě, hele, tamhle je jedna. Pojď sem holka, tak. Dělej, jo, tady dolů krásně. Úplně nádherně. Ta to táhne úplně tak, jako se to fakt dá skvěle ovládat. Tak, teď ji musíme dostat přes všechny ty treasury, co jsou tady v té jeskyni. Přes ty teritoriální hajzly. A uvidíme, jestli se dostaneme k tomu žraldovi. Nedělám si iluze, že ho chytím na poprvé, ale chci se minimálně dostat do toho souboje s ním. Abych věděl, jakoby abych měl nějaký TLDR. Tak, pojď, dělej, dej si to, ty víš, že to chceš. Ňamka to je. Proč pro to nejdeš? Tak počkej, zkusíme se ho vytáhnout to, on zatím plave. Zkusíme se ho vytáhnout, co děláš? Nedělej mrtvýho! Ty plebisko! Vybíravý! Možná musíme mít glitterbait, já mám pocit, že on je nějaký slepej. Možná jak žije v těch jeskyních, ale tohle je dostatečně světelný, do prtele, co máš za problém? A tam tu rybu jsi sežrala, s tím nemáš problémy. Ty mrcho vybíravá. Co ti to mám donést tu nějaká v konzervě nebo co? Nemám ti k tomu donést ještě olivy, ty hovado vybíravý. No tak. Slepče. Lísine. Ok, tak takhle to asi nejde. Prostě na tohle nejde. Tak myslíte, že má něco, tak já tohle vytáhnu, zkusím na to chytit možná tady toho treasure aspoň, když s tím bylo hodně práce. Reynoka chytíme, jo, Reynok je easy. Pojď sem, nátím tě. Tak, máme tě. Já musím, špatná díra. Samozřejmě. Tak já nevím, já doufám, že jsem mi načetl konečně v tom katalogu. Ok, zkusíme se podívat, že jsem mi načetl v katalogu a snad nám to dá konečně nějaký informace, od kterých se budeme moc odrazit, abychom ho mohli příště chytit. Samozřejmě pokud, já nevím, asi ho v této epizodě už nechytneme, takže pokud lidi máte nějaký info o tom, jak ho chytit, nebo něco, tak mi to určitě napište do komentářů, protože ještě jsem ho nechytil a nevím, jak na to, nevím, prostě jak ho chytit. Netuším, samozřejmě zkusíme nějaký další věci, určitě u tady toho nekončíme, ale pro teď prostě nevím, no, tak kolik máme, 15 000 za tebe, ok, to je docela v pohodě, samý velký ryby tam máme, podíváme se, jestli se nám načetl tady. Ne, prostě Cave Shark se nám tady nenačte. A vím, že je za něj 800 tisíc, což jako je pro mě celkem velká motivace. Jako, not gonna lie, jsem sellout, jsem youtuber, mám to v krvi. Samozřejmě chci ty peníze za něj. Ale ještě se tady chytíme něco for fun takhle. Ještě nějakou střední rybišku, tak ne, tak nějakou velkou. Po čem? Puťa.
třeba Cowfish jsem chtěl, ok, tak ne, tak se spokojím s Kingfish. Královská ryba. Tak, 162 tisíc jsme viděli, ale už jsme skoro zase na milionu. A jo, žádný info o tom žralokovi jsme nedostali, ale našli jsme ho, to je hlavní. A jo, snad se nám ho příště podaří chytit. Já opravdu nevím, co bych ještě zkusil, možná něco jinýho on by mohl žrát, opravdu nevím, nějakou speciální návnadu pro něj sehnat asi. Asi to jako jediný. Nebo jestli ta ryba nesmí být svítivá vyloženě, to mi přijde jako zvláštní výjimka, fakt netuším. Zkuste mi napsat do komentářů vaše nápady, nebo pokud víte, tak budu moc rád. A taky budu moc rád, když zanecháte palec hore, pokud se vám to video aspoň trochu líbilo. A mějte se krásně lidi, zatím čau.